Služby pro společné prostory bytového domu. Anebo chceme mít čistý dům. Jaké jsou požadavky obyvatel bytového domu na společné prostory? Tak za prvé, aby všechny dveře a všechna okna byla funkční, aby se dostali do domu a z domu a aby když je potřeba otevřít okno na chodbě, tak aby to bylo možné. Za druhé, aby chodili po čistých chodbách a po čistých schodištích. No a za třetí, stejný požadavek na stěny chodeb a schodišť, aby tyto stěny nebyly různě obouchané a špinavé. To jsou základní požadavky, které po společných prostorách obyvatele domu chtějí, aby je plnili. Když se zastavíme krátce u každého toho jednotlivého bodu funkční vchodové dveře a okna společných prostor. Zde můžeme nabídnout jednorázový servis. Za mnou vidíte rozsah činností, které na, každém, na každých dveřích, na každém okně provádíme. Výsledkem je plně funkční a bezpečný, bezpečná výplň otvoru, čili okno nebo dveře. Na jednorázový servis může, může navázat dlouhodobý servis, neboli převzetí oken do zprávy. Spočívá v tom, že v pravidelných intervalech jedenkrát ročně, jedenkrát za dva roky, jak se domluvíme, provádíme průběžnou údržbu tak, aby okna byla stále plně funkční a po celou dobu trvání smlouvy jsou tato okna pod zárukou. Co se týče čistých chodeb a schodišť, tak tam je to jednoduché. V rámci smlouvy o provádění úklidu společných prostor si dohodneme Konkrétně rozsah práce, četnost jednotlivých činností, čili jedenkrát týdně, dvakrát týdně, jedenkrát měsíčně, jedenkrát ročně podle toho, čeho se ta činnost týká. Sjednáme si kvalitu, kterou vy kontrolujete. A pokud budete mít nějaké požadavky, ať už na čistící prostředky nebo na vybavení, kterým ten úklid provádíme, samozřejmě. Stává se to rovněž součástí smlouvy. Co se týče výbal, výmalby, je to obdobné jako úklidu, čili smlouva, rozsah práce. Sjednáme si, jestli budeme dělat přípravné práce, čili třeba zakrytí otvoru nebo zakrytí podlahy, případně uklidové práce po skončení výmalby tak aby po našem odchodu zůstaly chodby, schodiště, zábradly, dveře naprosto čisté a vymalba byla provedena perfektně. Požadovaná kvalita a samozřejmě v případě, že budete chtít mít nějaký konkrétní typ barvy, ať už z hlediska materiálu nebo z hlediska barevnosti, můžeme všechno v této smlouvě sjednat. Teď jsem vyjmenoval tři činnosti, které v základu ve společných prostorách je možno provádět každou izolovaně. Nicméně my se domníváme, že je výhodné pro vás sloučit tyto činnosti do jednoho balíčku. Proč? Protože při měsíčních platbách se drobné navýšení o 100 koruny v průběhu času nejeví tak výrazné, jako potřeba dát dohromady několik desítek tisíc korun na některé činnosti, ať už je to servis oken, okay, nebo ať už je to výmalba celých společných prostor. Z čeho se ten balíček skládá? Základem jsou uklidové práce, protože ty jsou nejčastější, většinou v týdenním intervalu. Ty stojí nějaké peníze, řekněme si třeba 5000 měsíčně, jako příklad. K uklidovým pracím můžeme přidat zprávu oken a dveří, protože pokud uklízíme, stejně kolem oken a dveří neustále chodíme a pracujeme s nimi. Takže si všimneme, pokud by něco nebylo v pořádku, můžeme okamžitě reagovat, okamžitě sjednat nápravu. K těm pěti tisícům přidáme, řekněme, 300 korun. 5300 korun a máte uklizeno a máte postaráno o vaše okna a dveře. No a jako třetí nám, zůstávají uklidové, pardon, nám zůstává výmalba, protože ta se provádí v intervalu většinou tak jedenkrát za 3 až 5 let. Nicméně pokud k těm 5300 korun nám přidáme zase jako příklad třeba 700 korun a uděláme z toho pěkných 6000 měsíčně, tak máte garantováno, že máte každý týden uklizený dům, máte průběžně postaráno o okna, a máte ve stanoveném čase provedenou výmalbu. Přičemž my vás můžeme samozřejmě upozornit na to, že ta výmalba by mohla být provedena i o něco dříve, než je původně sjednaný termín, protože stav stěn je takový, že tu výmalbu požaduje. A nemusíte zhánět za dva, za tři roky 30, 50 tisíc jednorázově. Pokud vás tato možnost, tento balíček služeb, tento paušál, kterým si pokryjete vlastně běžnou údržbu, běžný provoz společných prostor, tak aby byly stále pěkné, kvalitní a bezpečné, pokud vás toto zaujalo, budeme rádi, když nás kontaktujete a můžeme stanovit konkrétní případ pro vaši potřebu. Děkuji za pozornost, těším se někdy zase na shledanou.